Kancléř Friedrich Merz dnes v berlínském kancléřství s vojenskými poctami přijal českého premiéra Andreje Babiše. Následná inaugurační návštěva a společná tisková konference se zaměřily na hlavní krize a výzvy, kterým Evropa čelí. Merz varoval před další eskalací na Blízkém východě a vyzval k rychlému ukončení války mezi Izraelem, USA a Íránem. Zároveň jasně uvedl: Německo a Evropa nemají zájem na nekonečné válce v regionu. Dalším klíčovým tématem byla válka na Ukrajině. Tak dámy a pánové, jsem rád, že mohu přivítat předsedu vlády České republiky tady v Berlíně, milí Andrej Babiši. Vítám vás tady v Berlíně, vítám vás. Vítám tě u této první návštěvy v Berlíně. Tato návštěva je důkazem toho, jak úzce jsme spjati Češi a Němci v Evropě. Velmi dobře víme, že úzká koordinace mezi sousedy a v Evropské unii je nutná, tak nutná jako nikdy dříve. Ukazuje to také dramatická situace na Blízkém a Středním východě. Je to vidět také vzhledem k poslednímu vývoji na západním břehu Jordánu. Chci to říci zcela jasně. Kroky dalších anexí, o kterých se diskutuje v Jeruzaléma, by ještě jednou stížily řešení dvou států. Spolková vláda proto důrazně naléhá a požaduje, aby žádné takové další kroky v takzvané oblasti E1 se nekonaly. Byla by to velká chyba. Na mou prosbu pojede do Izraeli také spolkový ministr zahraničí Wadefuhl. Je velmi důležité, abychom my Evropané předali toto poselství společně a z toho důvodu děkuji všem za koordinaci. Spojené státy a Izrael už více než týden vedou válku proti Iránu. Sdílíme mnoho jejich cílů, nicméně s každým dalším dnem války vznikají další otázky. Nejvíce se obáváme toho, že podle všeho neexistuje jasný společný plán, jak rychle ukončit tuto válku. Vidíme spíše nebezpečnou eskalaci.
Irán útočí náhodně na státy v celém regionu, mezi nimi také na úzké partnery a spojence naší země. Co nejrozhodněji toto odsuzujeme, útoky musí končit co nejdříve a naši partneři v regionu mohou počítat s naší solidaritou. Německo a Evropou nemají zájem o nekonečnou válku, nemáme zájem o rozvrácení teritoriální integrity, státnosti nebo ekonomické životaschopnosti Iránu. Scénář jako v Libii, Iráku nebo v jiných státech regionu by nám všem škodil. Týká se to naší bezpečnosti, energetické bezpečnosti a možná by se to týkalo také migrace. Nepřineslo by to ani bezpečí a stability Izraeli a ostatním partnerům v regionu. Ani by to nesloužilo lidem v Iránu, kteří chtějí dobrý a svobodný život. Život a svět potřebuje stabilní, životaschopný Irán, který je součástí regionálního pořádku, kde neexistují hrozby pro Izrael nebo ostatní partnery a kde Teherán už nebude mít nukleární ambice ani nebude usilovat a další teror. Na tom pracujeme také v Evropské unii. Jednáme o tom společně s Izraelem a Spojenými státy, jednáme s našimi partnery v Evropě a také v NATO a s partnery v regionu. Na druhé straně dramatické události okolo Iránu nesmíme považovat jen tak za nahodilé. Jsou v úzké souvislosti s ruskou útočnou válkou proti Ukrajině. Právě nyní nesmíme ukončit svou podporu Kyjeva. Ostatní partneři částečně ukončují nebo snižují své schopnosti a svou pomoc z východní a severního křídla NATO, ale my se tam budeme angažovat i nadále. Je to velmi důležité, protože jinak bude mít Moskva možnosti, aby Ukrajinu a Evropskou dále oslabila. Víme, že Kreml velmi dobře sleduje, kde by iránská válka přinesla nějaké další možnosti. Chci poděkovat českému premiérovi za to, že nadále udržel českou muniční iniciativu. Přispívá rozhodující měrou. Minulý týden jsem říkal americkému prezidentu, že Evropa musí sedět u jednacího stolu, když budeme vyjednávat o konci ukrajinské války. Moskva bude ochotná k ústupkům, až když bude pod větším tlakem. A tady jsme si s premiérem Babišem zajedno v tom, že 20. sankční balík proti Rusku musí co nejrychleji být schválen a z toho důvodu musíme ukončit s blokádám a různým spojením, které s tím vůbec nesouvisí. Chceme také podporovat Ukrajinu, aby se co nejdříve mohla stát členem Evropské unie. Dámy a pánové, víte, že příští týden zasedá Evropská rada a centrálním tématem pro nás oba je posílení konkurenceschopnosti. Právě z toho důvodu, že naše ekonomiky jsou tak úzce provázány. Centrální pilíři této konkurenceschopnosti Evropské unie jsou další prohlubování společného trhu, důsledné snížení byrokracie a také další rozšíření našich mezinárodních obchodních partnerství. Mluvili jsme o těchto tématech s ostatními premiéry už v únoru, tehdy v Lutychu. Cílem je nyní, abychom schválili konkrétní opatření. Chceme je realizovat co nejdříve, pokud možno do konce roku 2026 s novým roadmapem 2025. Tato politická priorita a cíl posílení konkurenceschopnosti se musí také zobrazit ve víceletém finančním rámci Evropské unie. Bude to ještě složité téma. Milí Andreji Babiši, ještě jednou děkuji mnohokrát za tvou návštěvu. Češi a Němci jsou dnes úzkými partnery a doufám, že tomu tak zůstane a z toho důvodu jsme se dohodli a mluvili jsme o několika bilaterálních projektech a také jsme dali úkoly svým týmům, aby zkoumali a jednali o dalších dopravních a energetických projektech. Je to tvoje první návštěva, úvodní návštěva, ale určitě začátek dobré spolupráce také mezi námi oběma. Ještě jednou vítej v Berlíně. Takže vážení spolkoví kancléři, milí Friedrichu,
chci poděkovat za čas, protože všichni jsme samozřejmě busy před tou Evropskou radou příští týden, která je důležitá pro budoucnost konkurenceschopnosti Evropy, takže o to víc si cením, že jsi si našel čas na tohle jednání, které je pro nás samozřejmě velice důležité. Ekonomické vztahy mezi Německem a Českou republikou jsou skvělé. Německo je pro nás nejdůležitější ekonomický partner, vývoz, export stoupají, takže skutečně ta spolupráce je velice dobrá. Jsme rádi, že v České republice máme asi 7 000 německých firem, které zaměstnávají asi 400 000 lidí. Já jsem nedávno navštívil investici Volkswagen Škoda Auto, která funguje skvěle. Škoda se stala minulý rok 3. nejvíce prodávaným autem v Evropě, takže ta spolupráce funguje absolutně perfektně. No ale samozřejmě, co trápí nejenom české firmy, ale i německé investory v České republice, jsou samozřejmě ceny energií. K tomu se ještě dostanu. Já samozřejmě chci jenom potvrdit ty slova pana spolkového kancléře ohledně Ukrajiny a situace na Blízkém východě. V podstatě nebudu to opakovat, máme na to stejný názor a určitě tu pozici máme stejnou i v rámci Evropské unie. Já jsem rád, že vlastně pan spolkový kancléř úzce spolupracuje i s italskou premiérkou, že mají i společné iniciativy, že navrhují vlastně řešení ohledně konkurenceschopnosti, o kterém asi dneska budeme mít společně telefonát 5:30 a někde zastavím na čerpačce cestou domů a taky se připojím, abych mohl u toho být. A ty návrhy jsou velice dobré, velice konkrétní a samozřejmě ty emisní povolenky, které jsou klíčové, tak sehrály svoji historickou roli, ale už dneska si myslím, že se to vymklo kontrole a nemůžou být předmětem spekulací. Protože samozřejmě ta předpověď je taková, že ten počet povolenek se bude stahovat z trhu a čím bude toho méně, tak tím vyšší bude cena. A paradoxně, když jsme o tom mluvili na minulé Evropské radě, tak jsem rád, že to bylo na stole. No a samozřejmě pan spolkový kancléř, když to řekne takhle veřejně, tak je zajímavé, že ta cena těch povolenek klesla o 20 €. Takže je to vidět, že to funguje jak burza a to pro ty firmy není normální. Oni nemůžou plánovat a proto i ta zpráva Draghiho konstatuje, že 13% metalurgického průmyslu šlo dolů a další průmysly mají jako velký problém. Takže tohle nás čeká samozřejmě příští týden. Pan spolkový kancléř je aktivní, my jsme aktivní, dáváme jako návrhy a děkuji za tu možnost, že jsme mohli o tom mluvit. No, to jsou samozřejmě věci, o kterých budou rozhodovat všechny členské státy a uvidíme, jak to dopadne. Co je pro nás strašně důležité, a jsem poprosil pana spolkového kancléře, jsou velice konkrétní naše projekty. My jsme mluvili o těch energetických dálnicích, ano, a samozřejmě to propojení těch energetických sítí je velice důležité. A já jsem předal nějakou mapu České republiky, kde jsem vlastně poprosil o to, že když na německé straně se vybuduje asi 30 kilometrů nové energetické spojení, které ty dráty ústí v Hrádku nad Nisou, tak my jsme připraveni jako Česká republika vlastně vybudovat novou síť směrem na Bavorsko a to určitě by bylo velkým přínosem pro obě krajiny a já jsem požádal pana spolkového kancléře, aby jsme vytvořili na to nějakou skupinu, která to bude řešit. No a další věc je, že
My po revoluci jsme nešli se možná zeptat do Německa, jak máme budovat ten kapitalismus, tak jsme vlastně zapomněli stavět ty dálnice. No a teďka to doháníme. V prosinci 2016 jsme otevřeli po 32 letech dálnici Praha-Ústí Drážďany. No a teď jsem poprosil pana spolkového kancléře, že my dobudujeme konečně dálnici do Karlových Varů v roce 29 a v roce 31 budeme na hranici mezi Chebem a německou hranicí. No a tady zbývá směšných 20 kilometrů propojka dálnice A93 na Českou republiku. A potom bychom měli vlastně 3 dálniční spojení, to jsou velice konkrétní věci, nebude to stát moc peněz, pane spolkový kancléř, takže budu strašně rád, kdyby tohle jsme mohli společně řešit. No a samozřejmě, co je důležitá, je i ta elektrifikace vlastně spojení železničního do Bavorska, to jsou taky věci, o kterých mluvíme dlouho a byl bych velice rád, kdyby jsme mohli se na to společně soustředit. Takže moc děkuju za čas, moc děkuju, že v těchto těžkých chvílech celkově pro Evropu a celý svět jsme měli možnost spolu se tady potkat a moc si toho vážím. Tag, Helena Truchla, das tschechische Fernsehen. Herr Ministerpräsident, eine Frage. Sie haben das schon zum Teil erwähnt. Sie haben sich beide für die Umstellung des ETS-Systems ausgesprochen. Es wird gesagt, dass die Volatilität der Preise eingeschränkt werden soll und die ursprünglichen Beschlüsse in Bezug auf die Dekarbonisierung bekräftigen die Rolle der CO2-Zertifikate. Gab es heute die Gelegenheit, über die konkreten Maßnahmen zu sprechen, die Sie als Tschechien gemeinsam mit Deutschland im Europäischen Rat gerne durchsetzen möchten? Herr Bundeskanzler, Verteidigung. Haben Sie auch über die Kosten in die Verteidigung gesprochen im Weißen Haus? Haben Sie sich für das 5-prozentige Ziel, das von Herrn US-Präsidenten Trump durchgesetzt wird, eingesetzt? Und ja, was das angeht, die Tschechische Republik hat 2 Briefe am 27. Januar und Februar verfasst. Das erste Schreiben vor dem Europäischen Rat, vor der Sitzung ETS 1. Das war bestimmt sinnvoll, aber dann ist es außer Kontrolle geraten und 2020 ist die Europäische Kommission von einem Preis ausgegangen, 26 Euro, im Januar lag es bei 87. Protože emisní povolenky neměly být pro spekulanty finanční, kteří na tom vydělávají, ale měly být pro ty vlastně pro ten průmysl, který znečišťuje, ano, za to musí platit nějakou daň, to je ta emisní povolenka, ale zkrátka ten systém by neměl být vlastně pro spekulanty na burze a je potřeba mít nějakou předvídatelnost. Takže ty iniciativy jsou různé teď. Jedno je zastropování na 30 euro, Itálie navrhuje, aby se to přerušilo, než vlastně Evropská komise to projedná. Takže o tom má být ta debata tu příští Evropskou radu 19. března v Bruselu. Děkuji. Chtěl bych využívat příležitosti, abych ještě jednou uvedl, že z německého pohledu v zásadě chceme udržet tento systém ETS. Je to systém, který dosud má velký úspěch. Systém funguje už asi 20 let a v těchto 20 letech se nám podařilo, aby průmyslná výroba rostla o více než 70%, ale emise CO2 jenom o 40%. Je to tedy nástroj, který jde správným směrem. To znamená, i když máme rostoucí výrobu průmyslovou, snižuje se emise. Jinými slovy, máme nástroj, který dobře funguje. Nyní je třeba vidět, a tady souhlasím s panem premiérem Babišem, že ta projekce pro další vývoj cen certifikátu se dostal do
dimenzí, o kterých jsme tehdy neuvažovali. A 12. února jsme proto požádali komisi o to, aby ještě jednou prověřila, zda nástroj funguje správně. Komise říkala ano, do léta tohoto roku 2026 připravujeme nějaké návrhy. Vycházím z toho, že v létě nebo v červnu budeme mít další diskusi na Evropské radě. Moje pozice a pozice spolkové vlády zůstává stejná, že je to správný nástroj. Nicméně takový nástroj je třeba někdy také trochu přizpůsobit. A nechceme pomocí toho nástroje vydělávat peníze, ale chceme dosáhnout nějakého cíle. A ten cíl je dekarbonizace průmyslu. A nástroj musí nadále sloužit tomuto cíli. Společnosti a firmy, které už se na to připravili, se musí také umět spoléhat na to, že nástroj bude platit i nadále. Takže za těchto přeznámínek budeme také vést jednání na Evropské radě. Co se týká NATO, tam jsme se dohodli, že chceme společně dosáhnout cíle 5% výdajů na obranu. Členské státy NATO se zavázaly k tomuto cíli, pracujeme na tom a vycházím z toho, že v Německu budeme mezi státy, kteří tohoto cíle dosáhnou možná nejdříve, možná ještě ke konci tohoto desetiletí. Takže podle našeho názoru je to správná cesta, kterou jsme schválili vlastně společně loni na summitu NATO v Den Hagu. Dankeschön. Pane kancléři, chtěl bych se vrátit ještě k Iránu a také k výrokům amerického prezidenta, který říkal dvě věci. Za A, že doufá v brzký konec války a že také uvažuje o tom, aby sankce proti Rusku byly uvolněny, aby se snížila cena ropy. Chtěl bych slyšet od vás nějakou reakci. Jste stejným optimistou z hlediska konce války? A co je důležitější? Solidarita pro Ukrajinu anebo cena ropy? Jste proto, abychom uvolnili sankce proti Rusku? A pane premiére, ještě otázka na visegrádské státy. Existuje problém s právním státem v Maďarsku i na Slovensku. Existuje určitá nejistota, kam chcete vést Českou republiku. Mohl byste pronést nějaké hodnocení toho, jestli by se visegrádské státy mohly vyvíjet v nějaký problém v Evropské unii, co se týká právního státu? Staaten waren sehr... Visegrádské státy byly velmi úspěšné, když já jsem byl poprvé premiérem. V Polsku jsme měli premiéra Moravěckého, na Slovensku pana Pellegriniho a tyto státy mají celkem 65 milionů obyvatel. Tehdy jsme dosáhli skvělých výsledků. A v současné době Visegrád nefunguje, protože vztahy mezi polským premiérem a panem Orbánem nejsou dobré. Nicméně pro nás je to důležité. Je důležité pro nás, aby státy kooperovaly nezávisle na tom, kdo vyhrává volby v Maďarsku v tomto roce a příští rok v Polsku. Jde přece o zájmy jednotlivých států a našeho regionu. Tento region je velmi perspektivní a je také nejsilnějším partnerem Německo. Vzpomínám si, že V4, měli jsme termín s paní Merkelovou v Bratislavě a celý ten region V4 velmi úzce spolupracuje s Německem. Je to skupina, která dává smysl, nicméně to nejdůležitějším státem v této skupině je Polsko a na Polsku to záleží. Domnívám se, že pro Českou republiku my jsme teď vyhráli volby, máme program a tento program je také velmi důležitý pro naše občany. A programy se vztahují také k Evropské unii. Německo je samozřejmě pro nás nejdůležitějším partnerem, proto jsem tady a budeme spolupracovat se všemi. Tady nejde o konkrétní jednotlivé lidi. Dovolte ještě krátkou poznámku k Iránu. Krátký dodatek. Sdílím naději amerického prezidenta, že válka končí co nejdříve a pokud rychle končí, tak co nejrychleji budeme mít také normalizaci z hlediska cen
na trhu ropy a energií a z mého pohledu a z našeho pohledu neexistuje žádný důvod uvažovat o nějakém uvolnění sankcí vůči Rusku. A nemáme volbu sankce nebo solidarita, tak náš postoj jasný, stojíme na straně Ukrajiny a jsme ochotní také vydržet nějakou fázi vyšších cen. Nesmíme přerušit pomoc pro Ukrajinu, stojíme za ní a musíme jí dále pomáhat, aby se mohla bránit proti ruské útočné války. Dobrý den, Česká tisková kancelář Mrhal. Pane premiére, já bych měl jednu vnitropolitickou otázku. Koaliční poslanci připravují zákon pro registraci subjektů se zahraničními vazbami. Opozice to kritizuje ve smyslu, že se jedná o kopii ruského zákona, které známe třeba z Maďarska nebo z Gruzie. Jak se k tomu návrhu stavíte vy, podporujete ho? Děkuji. Je to nesmysl, nemá to nic s Ruskem, prosím nás. Pan bývalý premiér nás strašil, že když my vyhráme volby, tak přijdou ruské tanky a zavolá mi Putin, no stále mi nevolal, ani mi nebude volat, je to nesmysl a já tohle zásadně odmítám. My máme v programu, že nechceme financovat politické neziskovky. Jo? My jsme rádi, když jsou neziskovky, které pomáhají v sociálním systému, ale není možné, aby vlastně se zapojovali do politického boje politické neziskovky, které dostávaly peníze hlavně z USAIDu a dostávají i z Evropy a my to chceme udělat jako transparentní, takže nemá to s Ruskem nic společného a my určitě jsem požádal kolegy, aby reagovali na tento článek, protože samozřejmě Seznam Zprávy a Novinky lžou denně, ale to pro české spoluobčany není nic nového. Děkuji. Politiko. Pane premiére Babiši, měl bych ještě dotaz ohledně výdajů na obranu. Pan spolkový kancléř připomínal ještě závazek členských států NATO dodržovat tento závazek. Jak reagujete na to, že v České republice má dojít ke snížení těchto nákladů a nemáte také obavu, že byste se mohl dostat také do hledáčku Donalda Trumpa, který se už vyjádří kriticky vůči Španělsku. A pane kancléři, ještě uvedl jste, že ukončení využití atomové energie bylo zásadní chybou. A někdo mluví o renesanci atomové energie. Co si o tom myslíte vy? A možná ještě něco ohledně Sanchezu. Tady byly určité zmatky ohledně telefonátu. Vy jste se údajně snažil skontaktovat telefonem. On tvrdí, že to nebylo správné číslo. Máte už správné číslo na něho? Ja. Nein, zuerst der Gast zuerst. Also Sie wieder... Opakujete jenom nepravdu o číslech, které Česká republika vydává na obranu. Stal jsem se ministrem financí v roce 2014 a pokud si vzpomínám na nominální hodnotu, kterou jsme tehdy vydali, na nominální výdaje a porovnávám to s výdaji v roce 2025, nominálně máme 4krát větší výdaje na obranu během našeho členství v NATO. A samozřejmě vláda, která prohrála volby v minulém roce, tak samozřejmě splnila procenta zálohami za letadla, za stíhačky F-35. Už jsem to jednou vysvětlil panu prezidentu Trumpovi 2019 při zasedání NATO, že každá země má jiné HDP. A pokud a také ekonomický růst Německa jiný než ekonomický růst České republiky. Samozřejmě procenta se mění a samozřejmě dlouhodobě splníme své závazky. Nicméně
Máme rozpočet, zdědili jsme rozpočet s obrovskou dírou 4 miliard eur plus minus. Je to starý rozpočet za rok 2026, je částečně dědictvím ze staré vlády. A částečně máme také nová opatření pro levnější energii. Samozřejmě máme několik cílů a pro nás je velmi důležitým například zdraví našich lidí. Zdraví našich lidí je na prvním místě pro nás. Nicméně budeme splnit také své závazky. Během Mnichovské bezpečnostní konference měl náš ministr zahraničí spor a hádku s Hillary Clinton. On je není slavný v Americe a osobně to vysvětlil prezidentu Trumpovi, kde je naše pozice, která je naše pozice a nemůžeme nechat rozvracet náš sociální systém, nemůžeme si dovolit, abychom neměli peníze na naše vlastní zdravotnictví. To je jenom komunikační karta opozice. Jak už jsem říkal, jsme členským státem NATO a dlouhodobě naše závazky splníme. Děkuji za otázku ohledně evropské energetické politiky. Asi vás nepřekvapuje, že já osobně sdílím názor paní von der Leyen. Pro Německo ten má žádné další důsledky, protože spolkové vlády dříve rozhodli, že ukončíme využití jaderné energie. Toto rozhodnutí je nenávratné, já sám toho lituji a my se nyní soustředujeme na energetickou politiku, kterou máme, snažíme se to zoptimalizovat, musíme rozšiřovat naše energetické sítě, přenosové sítě, musíme rozšířit také naši spolupráci, taky spolupráci z hlediska zásobování energiemi v Česku a Německu. To nyní máme na pořadu dne, musíme se co nejdříve snažit, abychom snížili ceny energie na trhu. Nemůžeme je dotovat, ale musíme zvýšit nabídku. A na tom pracujeme každý den, abychom zvýšili nabídku energie. A tím pádem by mohly klesat ceny také v Německu. Nicméně je to úkol, kterým nemůžeme splnit v krátké době, ale pracujeme na tom. Tak děkuji moc krát.